Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dnešního dílu testování barev. Pro dnešní den jsem se rozhodl otestovat akrylové barvy značky Rosa, ukrajinského výrobce. Budu s nima malovat mnou vymyšlenou ilustraci z cyklu cirkusáckých témat. Podle mé vlastní skici, kterou jsem si pro tento případ vytvořil, o malé klaunici, která v šapito potkala malého ptáčka, což je takový symbol svobody. A tak vybral jsem si pro tento účel čtveřici základních barev, konkrétně okr, světlou červenou, karmín a ultramarín. Pro ilustrování budu taky používat obyčejný akvarelový papír vyrobený z celulózy, zastudenolisovaný, protože mi přijde, že porovnávání a testování produktů bude lepší dělat na nějakém průměrném papíře, než zvolit nějaký jako super bavlněný. Ono se to potom bude lépe porovnávat a budou lépe vidět případné nedostatky, co ten akvarel skýtá. Tak pojďme na to. Sebe řeknu, že mě akvarely značky Rosa strašně příjemně překvapily a myslím si, že jsou úplná bomba. Velice dobře se s nima pracuje a snesou srovnání s renomovanými výrobci typu Winsor Newton nebo Schmincke. Nikoli teda v rozsahu vyráběných pigmentů, ale zejména co se týče kvality těch jednotlivých pigmentů, tak si myslím, že jsou úplně super. Zejména zemitý barvy, které často bývají problematický, jsou u Rosy bohatý, intenzivní a strašně dobře se používají. Zatím jsem neměl příležitost vyzkoušet jejich akvarelové barvy v tubách, které by mě teda velice zajímaly, protože si myslím, že jestli jsou to takhle dobrý akvarely za tu cenu, tak je budu normálně používat místo svých klasických akvarelů. Tuto značku se rozhodně nestydím doporučit každému akvarelistovi, ať už začínajícímu nebo pokročilému. A strašně se těším, až si vyzkouším jejich barvy v tubách, abych vyzkoušel, jak se dělají trošku větší akvarely. Tak to třeba příště. Zatím se mějte krásně, já se zatím loučím, ať vám to maluje a čau. Oh.